Marek zase dělá bordel. Jo, nebo si nesedne, Jirská jedna. Marek zkouší, jak ti to bude. Táhni, tam jdeš, vole. Já při sebe neuvidím, když to budu natáčet. Já to natáčím. Sedni se radši na místo. Rostro, sedí napravo. Rostičku, ty náš malej blbečku. Ročo! Nadár. Se každý přijde mi za to. Čirobílku. Pojď sem, Rostro. Tě zabiju. Kukuskon. Jo, Jacket. Tomuhle tomu se říká ruskesko. Začínají, Marek. Aha, ty pičo, takový masivní atak s rozběrem. Ty vole, viděl to? Ty pičo, já bych se nebav. Já jsem nevím, jestli jsem ho pořádně zachytil, on se rozdělá výspotě na záda, jako. Já to vidím. Otevři tady. To má to srdcí, jo? No, teď se to jde. Až budeme dneska dělat po něčemu. Nemůžeme mít volnější. No, paní učitelka říkala, že můžete mít volnější, ovšem, až ji spočítá si nějaké to. No, takže si to mluvím. Já ten. 11 se šítat na papíru, 9 si tě to snažíte. Jo. Tak, napišování, ale když tak to kapitol přijde počítat, nebo chcete fotbal, ale prosím vás... Prostě pojď za mnou. Ale půjdeme ještě po jedné labici dozadu, bude to jít těžší. Jo? Já se nepadí před zubu. Budete počítat a uvidíme. Já to vypočítám. Blbeček. Hodina matematiky. Připravili jsme na učitelku menšíva. Co se zechtáš? Mě utopě. Ty se směješ, ne, jo? Jo. Ty se směješ, ne, jo? Jo. Dosmál ses. No, to. Tě nemohlo bolet. Tohle to tě teprve mohlo bolet. No co to bylo teďka? Prostě mě to baví. Teď mám počítat ty rovnice. Už ne. Zatím tyhle tři, jo? Ty vole, to je na hovno. Pardon.
Co se stalo, paní učitelko? Ani to se nesmá, já bych to teda pomáhala. Ona se rozpadla židle. To teda zaznělo, teda, až tím to povykládám, a čem já si učím, tady tohle